Druhá světová válka, část šestá. Již při přípravách na útok proti Dánsku a Norsku generální štáb Wehrmachtu spolu s nacistickými politiky plánoval útok proti odvěkému nepříteli Německa Francii. Byla nejnenáviděnějším státem, protože to byla především Francie, která za první světové války byla příčinou porážky, ale především zásluhou francouzských zástupců ve Versailles byla podepsána tak krutá smlouva, která Německo uvrhla do ohromných potíží, především ekonomických, ale i morálních. Bylo to proto naprosto jisté snad všem politikům světa, s výjimkou těch zabedněnců francouzských, že jakmile bude Třetí říše natolik vojensky silná, že si bude moci dovolit napadnout svého odvěkého nepřítele, že tak učiní. Navíc vše hrálo Německu do not. Francie s Velkou Británií sice vyhlásili Německu po napadení Polska válku, ale byla to zpočátku válka podivná, už jsem to říkal. Dva dny po vyhlášení války podnikli Francouzi omezenou a spíše jen symbolickou ofenzívu do Sárska, ale pak nastalo období naprostého klidu na západní frontě. Samotní Němci toto období pojmenovali jako Sitzkrieg, v českém překladu něco jako válka v sedě. Toto období bylo též označováno jako podivná válka, nedělo se totiž vůbec nic. Jednak bylo velmi nepříznivé počasí pro francouzskou aktivitu a pro Němce byly velmi nepříjemné, poměrně vysoké a neočekávané ztráty v Polsku, ze kterých se Německo muselo vzpamatovat. Dalším a největším důvodem války v sedě byla defenzivní strategie a mentalita francouzského vojenského velení. Armáda, ale i médií ovlivněné obyvatelstvo byla ukolébána zdánlivou neprostupností Maginotovy obrané linie, která byla velmi silně opevněna a vyzbrojena. Francouzi se vůbec nepoučili z československého příkladu, kdy i naše podobná a také zdánlivě neprostupná obraná linie se nakonec ukázala jako naprosto zbytečná a Hitler naše pevnůstky částečně obsadil a částečně zničil. I když je pravda, že ty největší pevnosti odolávaly i tak obrovským náložím, které by rozmetaly i největší mosty. Naše pevnosti vydržely a fakticky stojí dodnes. A přesně v tomto duchu se neslo i francouzské vojenské myšlení a nechávalo Francouze v klidu i to, jak Hitler ničil a obsazoval další státy. Francouzi si ale neuvědomili jeden fakt, a to ten, že jejich slavná Maginotova linie nebyla vybudovaná podél hranic s Belgiím. A to se Francouzům krutě nevyplatilo. Počátkem října 1939 Hitler pověřil vrchní velení armády vypracováním plánu pro tažení proti Francii, takzvaný Fall Gelb. Na jaře 1940 byl podrobný plán proti Francii a zemím Beneluxu hotov. Původně chtěli Němci postupovat podobně jako za první světové války, ale generál Erich von Manstein, skvělý strateg a jeden z nejlepších nacistických vojevůdců, ale i jeho spolupracovníci, přesvědčili Hitlera, aby jádro obrněných útočících sil soustředil k rychlému postupu přes Ardenský les a řeku Mázu, přičemž by tento úder rozštěpil bránící se francouzskou armádu ve dví. Ardeny byly pro masivní útok tankových jednotek nevhodné, ale právě proto Manstein tvrdil, že tam nebudou Francouzi útok očekávat a jeho tanky si budou muset s terénem poradit. Bitva o Francii vypukla 10. května 1940 a 22. června téhož roku byla pro Němce vyhraná. A tak se na tuto bitvu o Francii podívejme podrobněji. Původní verze plánu byla jednoduchá. Ten plán počítal s tím, že by německá vojska obešla Maginotovu linii a vojska by se valila přes Belgii, Nizozemsko a Lucembursko. Jenomže tento plán padl do rukou Belgičanů. Způsob, jakým se to stalo, byl docela směšný.
Německý letoun na palubě s vysokými důstojníky, kteří vezli materiály s podrobným popisem útoku, omylem přistál v Belgii a byl zajat i se svou posádkou. A protože se jednalo o vojenský letoun, byla posádka internovaná a vyslýchaná. Němci věděli, že se plán musí změnit. Jen připomínám, že v té době o návrhu von Manštejna ještě nebylo pořádně jednáno, byl to takový nástin. A právě pro tento fakt vyzrazení původního plánu vedl Manštejna k návrhu útoku přes Ardeny. Zároveň ale mělo jít i o taktický plán, kdy měly být napadeny Belgie a Nizozemsko, aby spojenci byli přesvědčeni, především Francouzi, že ten původní plán je dodržován. Německé velení předpokládalo, že Francie a Velká Británie vysunou ve snaze pomoci spojencům, Belgičanům, své jednotky z pevných obraných pozic hluboko do Belgie a Nizozemska a tím umožní druhé a hlavní invazní skupině rychle projít Ardenami a prudkým výpadem na severozápad směrem k průlivu La Manche odříznout elitu spojeneckých sil. Po jejich zničení podle tohoto plánu by měla být už likvidace Francie relativně snadnou záležitostí. Mnoho německých opatrnějších generálů Manštejnův plán jako velmi riskantní odmítalo, ale našel pochopení u dalšího dobrého stratéga a tím byl Gerd von Rundstedt a především uchvátil Hitlera a tím bylo rozhodnuto. Nejprve muselo být dobyto Nizozemsko. To nebylo příliš těžkým vojenským odpůrcem a proto na jeho dobytí byla vyčleněna pouze jedna pancéřová divize. Navíc Němci přišli se skvělým taktickým počinem vysazení velkého množství parašutistů, které Luftwaffe bez problémů provedla, a to bez toho, aby Německo Nizozemsku vypovědělo válku. Nad Rotterdamem tak to bylo vysazeno až za holandskou obranou linii více než 10 000 parašutistů. Obyvatelé města ani nevěděli, že jsou ve válce, když parašutisté obsazovali strategicky důležitá místa. A hned za nimi, rychle, však to byl Blitzkrieg, tedy bezková válka, postupoval Wehrmacht, před kterým slaboučká nizozemská armáda doslova utíkala. Rotterdam byl obsazen tak rychle, že to celé Nizozemsko zcela ochromilo, včetně vlády. Invaze započala 10. května a již 14. května, tedy za pouhé 4 dny, dali Němci ultimátum. Veškerý nizozemský odpor musí přestat, jinak Luftwaffe srovná Rotterdam se zemí. Nizozemci kapitulovali. Věděli, že odpor by byl zbytečný a jen by přinesl zbytečnou řadu obětí. Jenomže nizozemská vláda s kapitulací váhala. Nedodržela vymezený čas a piloti bombardéru Luftwaffe již byli ve vzduchu. A tak byl Rotterdam systematicky vybombardován. Během 90 minut bylo zabito 884 obyvatel. Již počátkem invaze nizozemská královská rodina uprchla i s většinou vlády a ten zbytek 15. května bezpodmínečně kapituloval. Holandsko pak bylo obsazeno. Na nizozemské a spojenecké straně byli holandští velitelé Henry Winckelmann a Jan Josef Gottfried. Francouzským jednotkám Nizozemsku velel Henri Giraud. Na německé straně velili dvou armádním skupinám generálové Fedor von Bock a Gerd von Rundstedt. Holanděné se bránili 280 tisíci muži celkem, z nichž padlo 2332 Holanděnů a měli 700 zraněných. Dále padlo 216 Francouzů a 43 Britů a při útoku zahynulo i přes 2000 holandských civilistů. Němci měli 2032 padlých, 6 až 7 tisíc zraněných, ztratili dokonce 4 obrněné vlaky a 225 až 275 letadel. Přesný počet se zjistit nepodařilo. Za to se ví, že 1350 německých vojáků padlo do zajetí a bylo odvezeno do zajateckých táborů do Anglie. Nizozemsko se stalo porobenou zemí pod naprostou správu Němců jako říšský komisariát Nizozemsko. Ve stejný den jako Nizozemsko byla napadena i Belgie, tedy 10. května 1940.
Zde válka trvala jen o něco déle, celkem 18 dní. A právě v Belgii se spojenci pokusili zastavit invazi Wehrmachtu. Francie se teprve tady v Belgii odhodlala uskutečnit plán na zastavení Němců, a to mezi 10. a 12. květnem. Jenomže to už německá armáda začala uskutečňovat druhou fázi svého plánu. A to tím bylo prolomení přes Ardeny s cílem ovládnout území až po kanál La Manche. Wehrmacht fakticky nemohl vůbec nic zastavit. A tak německá armáda dosáhla kanálu během 5 dnů a začala obklíčovat spojenecká vojska, protože se jim postavili nejen Belgičané, ale i Francouzi a Britové. Němci postupně zužovali prostor obklíčení a tlačili spojence do moře. Belgická armáda kapitulovala 28. května 1940, čímž skončila i bitva o Belgii. Během bojů o Belgii se odehrála i první tanková bitva druhé světové války a byla to bitva o Hanut. V této době to byla největší tanková bitva historie, ačkoliv byla později překonána bitvami během afrického tažení a především tankovou bitvou u Kursku, která byla dosud největší tankovou bitvou historie vůbec. Ukázala ta bitva u Hanutu, že současné tankové síly spojenců na nejmodernější a skvělé tanky Wehrmachtu naprosto nestačí, což vedlo k usilovné snaze zkonstruovat a spojenci vyrábět tanky, které by se mohly Němcům postavit. Tanková bitva o Hanut tedy jednoznačně dopadla ve prospěch Wehrmachtu. Další součástí bitvy o Belgii byla bitva o pevnost Eben-Emael, belgickou pevnost mezi městy Lutych a Maastricht na hraně zářezu Albertova kanálu. Tato pevnost byla vybudována v letech 1931 až 1935 a byla považována za nedobytnou. Její umístění bylo zvoleno na belgicko-holandské hranici, ale jejím účelem byla obrana proti německé invazi. Sloužilo zde 2000 vojáků. V letech 1935 až 1938 byla ještě zesílena a lépe vyzbrojena. Mohla současně dělostřeleckým postřelováním ze 7 silných dělostřeleckých baterií krýt mosty, které vedly přes řeku Mázu. Pro Němce tak vznikl strategický problém, jak zajistit přechod tanků a vojenské techniky právě přes této mosty, které kromě dělostřelecké palby byly samostatně jištěny destrukčními náložemi, které měly odpálit belgické hlídky u mostů. Nejprve se Němci pokusili obsadit mosty a zabránit jejich odpálení jednotkou tzv. Brandenburáků. Ty byly založeni Kanarisem, protože ty vojáci byli pouze z Brandenburska. Neporadili si s belgickou obranou, a proto Hitler požádal Kurta Studenta, velitele 7. letecké divize, aby obsadil pevnost Eben-Emael a několik blízkých mostů přes Albertův kanál a řeku Mázu. Byl to velmi obtížný úkol. Do okolí pevnosti nebylo možné dopravit útočné jednotky a ani nebylo možné přistávat letadly kvůli malému prostoru. Hitler Studentovi navrhl použití nových a přísně utajovaných nákladních kluzáků DFS 230, tažených třímotorovými letouny Junkers Ju-52. Každý kluzák dokázal naložit a uvést kromě pilota 8 mužů s plnou výzbrojí a proviantem. Špionážní letadla, která fotila pevnost, přivezla možnost. Ukázalo se, že horní část pevnosti je právě dost velká, aby na ní mohlo přistát 10 upravených kluzáků, ovšem pouze za denního světla. Navíc si podle fotografií pevnostní posádka udělala na vrcholu pevnosti fotbalové hřiště. A ještě je nutné dodat, proč bylo možné pořizovat fotografie, aniž by si toho obránci pevnosti a velení spojeneckých vojsk vůbec povšimlo. Přes tuto pevnost totiž vedl od roku 1926 dopravní letecký koridor na trase Kolín nad Rýnem Paříž, takže německá dopravní letadla plnila úlohu letadel špionážních. A ještě jeden velmi důležitý fakt piloti zjistili. Na několika snímcích pořízených jakoby dopravními letadly bylo vidět, jak na tom vrcholu pevnosti posádka hraje fotbal.
znamenalo to. Areál pevnosti není zaminován, což byla pro přistání kuzáku zásadní záležitost. Velitelem akce byl jmenován kapitán Walter Koch. Jeho 500 výsadkářů bylo rozděleno do 4 úderných skupin. Odborník na výbušniny Rudolf Witzig vedl skupinu 85 mužů pod názvem Žula. Byli to převážně ženisté a jejich úkolem bylo proniknout za pomoci výbušnin do pevnosti. Výsadkáři měli 9 primárních cílů. Uprostřed pevnosti pancéřovou kopuli se 120 mm kanóny, na severu a jihu ještě další 2 se 75 mm kanóny. Všechny kupole byly opatřeny pancířem o síle 30 cm. Dále měly cíle další 4 tělostřelecká stanoviště, kde na každém z nich byly umístěny 3 kanóny o ráži 75 mm, ze kterých se dalo pálit na mosty ze severu a na zbylé mosty přes řeku Mázu. K proniknutí tak silného a tvrdého pancíře byla použita nová a přísně utajovaná německá zbraň, takzvaná kumulativní nálož. Byla vyvinuta tak, že maximální tlak spalin působil jen v jednom úzkém směru. A jedna perlička. Když výsadkáři tuto akci nacvičovali, nesměli tyto nálože ani oni vidět a proto nosili naprosto stejné těžké kameny, jako by to byly ty nálože, aby se to utajilo. Další 3 skupiny výsadkářů s krycími názvy ocel, beton a železo měli přistát nedaleko mostu a obsadit je. Skupině Žula, té nejdůležitější, bylo zdůrazněno, že musí cíle zničit co nejdříve, protože v opačném případě hrozilo, že děla zničí mosty dříve, než přes ně stačí projet německé tanky. Bylo 10. května 1940 v 3:30 ráno a z letišť poblíž Kolína nad Rýnem odstartovalo 40 letounů Ju-52 a za sebou táhly kluzáky. Stal se však pro Němce velmi nepříjemný malér. Poblíž Rýna u hranice s Francií prasklo tažné lado jednoho z kluzáků a právě tam byl velitel skupiny Žula, tedy ten nejdůležitější, kapitán Witzig. Kluzák musel přistát a skupina se tak ocitla bez velitele. Kluzáky byli vypuštěni ještě nad německým územím, odpoutali se 10 km od pevnosti. Pak už letěli sami, bez motorů, potichu. Když je belgičtí vojáci spatřili, nepoznali. Zda jsou to letouny přátelské či nepřátelské a taky nechali letět dál a někteří z těch belgických vojáků na ně dokonce mávali. Ve 4 hodiny 25 minut se první kluzák zastavil na vršku pevnosti, ostatní u mostů. Útok započal, oddíly podle plánu útočili na kupole a zničili první kanóny. Další útočí na střelecká stanoviště pomocí granátu a skupina Witziga i bez něho, bez velitele, zaútočila na ústřední kupoli. Nevěděli ti vojáci přitom, že v ní nefunguje nábojový pás a dělo tak nemohlo střílet. Další skupiny zaútočily speciálními náložemi na ocelová vrata, vnikali dovnitř a zabíjeli posádku. Jeden z kluzáků přistál přímo do ostnatých drátů. Praporčík Menzel z druhy umlčel severní stanoviště a zjistil, že to jižní je prázdné. Teprve po konci akce, když byla pevnost dobyta, vojáci zjistili, že jim chybí velitel a že celé této důležité akci vedl právě praporčík Menzel. A ten velitel fakticky vůbec nikomu nechyběl. Skupiny zabírající mosty byly úspěšné u dvou z nich. Zabrali je tak rychle, že belgičtí vojáci nestačili aktivovat nálože, aby je vyhodili do povětří. Pouze u mostu, u města Kana, byl jeden z belgických vojáků natolik ostražitý, že si Němců všiml a ten most stačil do vzduchu vyhodit. Za svou statečnost ovšem zaplatil svým životem. Tato posádka, teda u města Kana, také kladla Němcům největší odpor. Němci tam ztratili 24 mužů. Ale s pevností zdaleka ještě nebyl konec. Dvě kupole zůstaly neporušené, ale to již v náhradním kluzáku dorazil velitel akce Witzig. Nálože však kupole neprorazily, jenom se přestaly otáčet.
Ani půlmetráková nálož nic nezmohla. A v 10:30 Belgičané teprve na Němce zahájili palbu a zároveň se belgickým dobrovolníkům podařilo vyhodit další most přes Mázu. Němci se na 24 hodin v útoku zastavili. Musel být postaven náhradní pontonový most. Kapitán Koch zavolal na pomoc střezavé bombardéry Štuka, ale to již okolní pevnosti zahájili na Eben Emael palbu, aby útočníky vypudili, tedy belgické okolní pevnosti. Do prostoru pevnosti dopadlo 1200 granátů. Mnoho mužů zahynulo, jak belgických, tak německých. Mnoho bylo zraněno. Ale během noci bojová morálka Belgičanů právě kvůli bombardování vlastními děly, tak bojová morálka Belgičanů upadla. Zničením ocelových vrat protitankovými střelami a použití motorových člunů se do pevnosti přepravil 151. pěší pluk a útočníci tak dosáhli obrovské převahy. Belgičanům také docházelo střelivo. A další velmi významná strategická chyba, tedy nedostatek střeliva. A proto se belgický velitel pevnosti 11. května ve 13:30 hodin vzdal. Do zajetí padlo 1200 belgických vojáků a během několika dní pak kapitulovala i celá Belgie. Dobytí pevnosti byl velký úspěch Wehrmachtu a Hitler vyznamenal německé výsadkáře železnými kříži. Němci uváděli, že během 18 dnů ostrých bojů byla belgická armáda tuhým protivníkem a mluvili o tom, že belgičtí vojáci projevovali mimořádnou odvahu. Jenomže kolaps belgického vojska donutil spojence opustit kontinentální Evropu. Britské námořnictvo následně evakuovalo z belgických přístavů spojenecké jednotky v rámci operace Dynamo a umožnili britské armádě uprchnout a později pokračovat v boji. Belgie byla okupována až do zimy na přelomu let 44-45, kdy byla po tvrdých bojích právě v Ardenském pohoří osvobozena spojencím, především pak armádou USA. Musím se ještě zmínit o jednání tehdejšího mladého belgického krále Leopolda III. Ten udělal jedno z nejkontroverznějších rozhodnutí celé belgické historie. Mladý panovník, který před druhou válkou fakticky obnovil neutralitu Belgie a nepřidal se na stranu spojenců, a to ani když bylo jasné, že Německo na Belgii zaútočí, požádal spojence o pomoc, až když se Němci valili jeho zemí. Potom, když se belgická armáda za pomoci spojenců urputně bránila a vůbec nebylo zřejmé, že je poražena, rozhodl se v nejkritičtější chvíli kapitulovat. A to dokonce proti jednomyslnému rozhodnutí belgické vlády, která rozhodla o pokračování odporu. Tedy ta kapitulace byla v té době v Belgii protizákonná. Kapitulace krále Leopolda III. Na druhou stranu se tento král rozhodl a snad byl jediným panovníkem, že před Němci neuteče do exilu, ale bude stílet okupaci své země spolu se svým lidem. Dodnes se mezi vojenskými odborníky vedou vášnivé spory o tom, zdali nebyla kapitulace předčasná, i když faktem zůstává, že by se Belgičané pravděpodobně stejně nedokázali náporu Němců bránit. Šlo o to, že Leopold III. Kapituloval předčasně a hlavně protizákonně. Ještě jedna záležitost by neměla uniknout pozornosti, a to je vyslání britského expedičního sboru proti postupu Wehrmachtu po pádu belgické pevnosti Eben Emael, kdy Britové a Francouzi postupovali proti Němcům k řece Dyle, kde hodlali zastavit nezadržitelný postup Němců. Jenomže právě tímto postupem v podstatě spojenci naplnili strategický plán Manštejna, který s takovým postupem počítal. A tak zatímco se spojenci šikovali k obraně, valilo se nepozorovaně 7 německých pancéřových divizí ardenskými průsmyky. Po 3 dnech, kdy se setkali tyto divize jen s ojedinělým a velmi slabým odporem, dorazily německé tanky vedené generálem Guderianem, jedním z nejlepších tankových velitelů celé druhé světové války, u města Sedan k řece Máze. Ta sice byla silně bráněná, ale po 3 dnech těžkých bojů tuto překážku Němci zdolali
a po dalších třech dnech padl Brusel. Po překročení Mázy se německé tankové oddíly ocitly v nížině severní Francie a 20. května dosáhly ústí řeky Somy, která ústila právě do kanálu La Manche, čím byl 100% naplněn Manštejnův plán. Britové se pokusili zasáhnout bok německých divizí u Arrasu, ale byli odraženi a navíc se sami ocitli v obklíčení. To se postupně utahovalo a dne 27. května 1940 byly britské jednotky namačkány po neustálém ústupu u Denkerk. Na záchranu obklíčených vojsk byla proto zahájena již zmiňovaná operace Dynamo, při níž se i přes neustále německé nálety podařilo do 4. června evakuovat téměř 340 tisíc spojeneckých vojáků. To znamenalo, že byl evakuován celý britský expediční sbor a rovněž 110 tisíc francouzských vojáků. Tato evakuace byla úspěšná ze dvou důvodů. Tím prvním byla žádost Winstona Churchilla o pomoc naprosto všech britských lodí, takže se přes kanál vydala nejen válečná plavidla, ale i soukromé jachty milionářů, šalupy rybářů. Zkrátka, na pomoc obklíčeným vojákům vyplulo všechno, co dokázalo pobrat nějaké pasažéry a překonat La Manche. Byla to ukázka statečnosti britských, ale i spojeneckých lodí, protože se evakuace expedičního britského sboru zúčastnili i lodě norské, švédské a další, jejichž kapitáni odpluli i s posádkami před německou okupací do Velké Británie. Druhým, a řekl bych, že naprosto rozhodujícím důvodem k úspěšné evakuaci byl naprosto nesmyslný rozkaz Hitlera ze dne 24. května, kdy velitelům tankových vojsk zakázal pokračovat v postupu na Denkerk. Jak Manstein, tak i Guderian bombardovali Hitlera žádostmi o povolení postupu tanku s tím, že naprosto zničí celý britský expediční sbor s francouzskými jednotkami, čímž by stížili Britům pozdější odpor při plánované invazi do Anglie. Hitler však zůstal neoblomný, tankům postup nedovolil. Pouze povolil omezené útoky Luftwaffe. Později se historikové a vojenští znalci domnívali, že Hitlerův zákaz postupu tankových jednotek byl záměrný. Možná, že Hitler stále doufal, že se později z Británii spojí proti Sovětskému svazu a nechtěl Britům zničit celý sbor, aby si tato eventuální zadní dvířka jednou provždy nezavřel. Jak se ukázalo později, Británie ale ani neuvažovala, že by se s Hitlerem jakkoliv spojovala. Tímto konstatováním jsem se dostal do bitvy o Francii a taky ještě proberu od počátku. Ani bitva o Francii nezabrala Němcům příliš času, trvala od 10. května do 22. června 1940. Útok na Francii byl naplánován a proveden, jak jsem řekl, současně s útokem na státy Beneluxu, takže jednotlivé termíny se budou shodovat. Hitler se po této bitvě o Francii holedbal na sjezdu spolustraníků, soukmenovců, že pokud mu trvalo pouhých 32 dní k tomu, aby naprosto zničil a ovládl vítěznou mocnost první světové války, tedy Francii, že prakticky nemá v Evropě vážného válečného konkurenta. Bitva o Francii ukázala, že země už nebyla tou zarputilou bojovnou zemí jako za první války, ale naopak ní vládl chaos, rozvrat, defétismus, ale i zrádná činnost silné proněmecké páté kolony. Zároveň Němci naprosto vyvrátili všeobecné francouzské mínění, že jsou v bezpečí ukrytí za nedobytnou mažinotovou linií. Jenomže Hitlerovi generálové vůbec neměli v plánu krvácet při jejím dobývání a nejprve, jak jsem řekl, zaútočili na státy Beneluxu, linii celou obešli a vpadli Francouzům do naprosto nechráněného boku. A jak už jsem řekl, spojenci skočili Manštejnovi na špek a jenom tím umožnili i další útok, směr útoku přes Ardeny. Plán polního maršála Ericha von Manštejna byl v podstatě geniální, tak se na něj pojďme podívat.
Aby Wehrmacht nemusel krvácet při dobývání velmi silně opevněné a strategicky skvěle rozmístěné obrané Maginotovy linie, měl nejdříve napadnout státy Beneluxu, Belgii, Nizozemsko, Lucembursko. Když jsem říkal, jak s těmito státy poradili. Jelikož však Manchin věděl, že tento plán padl do rukou Belgičanů, spousta německých generálů naléhala, aby ho Manstein přepracoval. On však tvrdil, že nic měnit nebude, protože se všichni spojenečtí velitelé, vzhledem k tomu, jakým způsobem plán získali, tak se budou domnívat a budou přesvědčeni, že se jednalo jenom o německý podvrh, o válečnou lest. Připomenu jen, že vysocí němečtí důstojníci omylem přistali s tím plánem Belgii. A tak Manstein tohoto faktu využil a naplánoval, že namísto fiktivních útoků na země Beneluxu, jak to bylo v tom plánu, to budou útoky skutečné a masivně vedené. První pak napadl Wehrmacht vlastní jádro obrany Belgie a Nizozemska a potvrdil tak spojencům, že prořazený plán je platný a dodržovaný. A jak jsem již říkal, spojenci mu na to skočili. A tak Němci překročili za užitých potíží tankovými divizemi Ardeny a odřídili tak elitu spojeneckých vojsk. Což se stalo jen s jednou výjimkou, a to byl, jak jsem říkal, Hitlerem pozastavený tankový útok a totální zničení obklíčených spojeneckých vojsků Dunkirk. Spojenci sice měli více mužů v poli, ale velení bylo chaotické, nekoordinované a také disponovali mnohem menšími počty bojeschopných letadel. A navíc neměli připravené strategické plány proti bleskové válce v podání Wehrmachtu. Dalším aspektem rychlého dobytí Francie byly velice časté a efektivní, stejně jako masivní, výsledky elitních parašutistů, kteří obsadili jak důležité mosty, tak i pevnosti ve Francii. K rychlému pádu Francie napomohl i další fakt a tím byl útok proti Francii Itali. Ti měli, jak víme, spojenecké závazky ke třetí říši a čekalo se, že Mussolini nevstoupí spolu s Německem do války i hned. Obával se totiž porážky a znal sílu a především malou bojechtivost své armády. A ta, jak víme, nestála za moc. Hitler si již v začátku invaze do Francie s Mussolinim psal. Informoval ho o rychlém postupu v rámci bleskové války a informoval ho o velkých úspěších dosažených německou armádou. To proto, aby i Mussolini ho přiměl vstoupit do této války a měl proto dva důvody. Tím prvním bylo si ještě více fašistickou Itálii připoutat k říši a tím druhým důvodem byla rozsáhlost dobývaného území, při kterém by se Hitlerovi italské armády hodily. Mussolini nejprve stanovil datum italského útoku na Francii na 5. června 1940, ale později jej změnil na 10. června, kdy také italská vojska do Francie skutečně vpadla. Ale nevedlo se jim moc dobře. I když byla v té době jich Francie na pokraji porážky, proti Italům její vojáci neustále tvrdě bojovali. A to s neumdlévajícím hrdinstvím. A to měli Italové ohromnou převahu. Útočili s 30 divizemi a proti ním stálo pouhých 6 divizí francouzských. Ale i přes tuto převahu Italové nedokázali postupovat. Nevykazovali, na rozdíl od Němců, téměř vůbec žádné územní zisky. Mussolini se po vítězství v Habeši, dnešní Etiopii, neustále světu vytahoval o neporazitelnosti a skvělosti italské armády. A nyní se jasně ukázalo, jak na tom italská vojska jsou, že zkrátka nestojí za nic. Když si Mussoliniho Hitler pozval 18. června do Mnichova, italský duče se hrozně obával, že ho Führer znemožní. Ale Hitler byl v dobrém rozmaru a nehodlal nijak Mussoliniho zesměšňovat. Když se Hitler choval takto vstřícně, Mussolini mu narostl jeho obvyklý hřebínek a drze požadoval získat některá francouzská města a území. Požadoval na Hitlerovi údolí řeky Róny, včetně města Toulon a Marseille, a také odzbrojení Korziky, Tuniska a Džibuty. Všechny jeho požadavky i ovšem Hitler rázně smetl ze stolu. Nehodlal se dělit o slávu s někým, kdo se k němu připojil až na poslední chvíli, a ještě jeho vojáci nestáli za nic.
Duče se pln hořkosti vracel zpět do Itálie a byl na nejvyšší míru rozedlen. Ale přitom je fakt, že jeho armáda zakončila celé tažení velmi neslavně. Po pádu Dunkerque, ovšem to již poté, co všechna francouzská a spojenecká vojska byla evakuována 5. června ráno, zahájili teprve Němci rozsáhlou ofenzivu na řece Somě. Právě na té řece Somě, kde v první válce dostávali od Němců a Angličanů Němci tolik na frak. Tentokrát se karta obrátila. Netrvalo dlouho a německé jednotky útočící zdrcující silou podél celé fronty, která byla dlouhá 600 kilometrů a táhla se napříč Francii od Abbeville až k hornímu Porýní. Francouzi se sice bránili, ale byli již předem odsouzeni k porážce. Proti 143 německým divizím, včetně 10 pancéřových, byli Francouzi schopni nasadit pouze 65 divizí. A navíc, všechny tyto divize byly jenom druhořadě vycvičeny, ale i vybaveny. Jednalo se spíše o jakousi domobranu, protože nejlepší jednotky byly v Berglii a tam o ně přišli stejně jako o většinu svých tanků. Poprvé řečeno, oni ty francouzské tančíky neměli proti německým těžkým a skvělým tankům, tedy Tigrům a Panterům, sebe menší šanci. Ty francouzské zaostávaly ve všech parametrech, od rychlosti, pancéřování až k palební síle. Většina jejich tanků byla v Belgii doslova rozstřílena německými pancéřovými divizemi. Jeden z velitelů tankové německé roty po bitvě o Belgii prohlásil, že mnohá předválečná cvičení tankových jednotek byla mnohem těžší, nežli tyto skutečné boje s velmi slabým soupeřem Belgii. Měl na mysli samozřejmě francouzská tanková vojska. Stejně tak již v bitvě o Belgii přišli Francouzi o většinu svého letectva. Ani tady se zastaralé dvouplošníky francouzského letectva nemohly vůbec rovnat německým ME-109BF nebo Junkersům, tedy Messerschmittům. Zpočátku se snažili Britové neexistující francouzské letectvo nebo jeho nicotné zbytky podpořit vlastními leteckými silami, ale měli již informace o rychle se blížící letecké invazi proti Británii a proto se do podpory Francouzům příliš nehrnuli. Do čela hroutící se francouzské armády byl postaven stařičký vítěz u Verdenu v první válce maršál Pétain a jeho pobočník Weygand. Oba byli doslova nasáklí poraženectvím. I přesto byly však některé francouzské jednotky i přes masivní bombardování Luftwaffe tak statečné, že donutili některé německé jednotky dokonce k ústupům. Byl to však marný a sebevražený boj. Němci vždy nasadili nejtěžší tanky a proti nim neměli Francouzi žádné účinné zbraně. Přestože neustále ustupovali, stále kladli co největší odpor. Francouzské jednotky již nedokázaly zabránit, aby 14. června neobsadili Němci Paříž. Hned ten den, pak na Eiffelově věži, tedy 14. června 1940, na Eiffelově věži zavlál prapor s hákovým křížem. O dva dny později abdikovala francouzská vláda a byla nahrazena Pétainem a jeho kolaborantským kabinetem. 15. června Němci prorazili Maginotovu linii a o den později ji zcela dobili. Maršál Philippe Pétain okamžitě požádal Němce o mír. O tom však nechtěli ani slyšet zbytky obránců Maginotovy linie a stále se zoufale bránili. Byli obklíčeni tankovým sborem generála Gudeneyana a v podstatě zničeni. Do zajetí se dostali jenom málo kdo. Německé svazy se rychle dostaly až do Lyonu a odtud do Alp. Francouzské vedení státu přistoupilo na všechny německé požadavky a 22. června podepsalo v Compiègne s německými zástupci kapitulaci. Aby byla francouzská strana při podpisu kapitulace co nejvíce ponížena, konal se tento akt, tento podpis, na naprosto stejném místě a ve stejném železničním vagonu, jako byla podepsána kapitulace Německa v první světové válce 11. listopadu 1918 v 11 hodin 11 minut. Kvůli tomu nechal Hitler tento vagon přivést z Pařížského muzea. Po podpisu kapitulace a evidentní kolaboraci Pétainovy vlády došlo k rozdělení Francie.
Celé země byl zcela a brutálně okupován Němci, na jihu země působila kolaborantská vláda, v jejím čele stál maršál Peter a sídlila ve Vichy. Odtud potom pocházel název vichistická Francie, respektive vichistický kolaborantský režim. Tato vláda se tvářila jako svobodná, zpočátku s Němci pouze kolaborovala, ale po nějakém čase se i ona dostala pod absolutní moc Třetí říše. Dne 24. června bylo i ve fašistickém Římě podepsáno příměří Itálie s Francizí a den poté nastal klid zbraní. Hned 1. července pak došlo k obsazení Wehrmachtem normandských ostrovů v kanálu La Manche. Tyto ostrovy tak byly jediným britským územím, které bylo během druhé světové války dobyto a okupováno Německem. Po kapitulaci Francie však stála britská admiralita před otázkou, co bude dál s téměř neporučenou francouzskou flotilou. Z obavy, aby francouzské lodě nepadly do rukou Němců nebo Italům, byla zahájena operace Katapult. Dne 3. července 1940 byly obsazeny všechny francouzské lodě v britských přístavech v Alexandrii a jejich posádky byly internovány. Francouzské středomořské základně Mers El Gebiru, kde bylo shromážděno největší množství francouzských válečných plavidel, připlul celý britský svaz H a zahájil palbu na zde kotvící francouzskou flotilu. Většina lodí byla buď potopená nebo natolik poškozena, že nebyly schopny služby. Při této operaci bez vědomí francouzských námořníků jich bylo 1297 zabito nebo se utopilo. Tyto britské výstřely na francouzské lodě byly prvními od bitvy u Waterloo, kdy Britové stříleli na Francouze. Operace Katapult na dlouho nepříznivě poznamenala britsko-francouzské vztahy. To však nezabránilo, aby ve Velké Británii, kam odešlo mnoho francouzských vojáků sousedených pod služebně nejmladším generálem Charlesem de Gaullem, nevzniklo hnutí svobodných francouzských sil, ze kterého se vykrystalizovala francouzská osvobozenecká armáda. Při německém útoku na západ Evropy byly na straně obránců tyto státy: Francie, Spojené království, Kanada, Československo, Polsko, Belgie, Nizozemí a Lucembursko. Na straně útočníků pak Německo a Itálie. Francouzští velitelé byli Maurice Gemelin a Maxim Weygand. Britským expedičním sborům velel Lord Gort, vrchním velitelem belgických sil byl sám král Leopold III. Nizozemským armádám velel Henry Gerard Winckelmann, německým vojskům pak Fedor von Bock, ten velel skupině armád B, Gerd von Rundstedt, velitel skupiny armád A, Wilhelm von Leeb, skupina armád C a dále pak Erich von Manstein, Heinz Guderian, Erwin Rommel a italský král Umberto, všichni jako součást armád Západ. Na straně spojenců stálo 144 divizí, 13 974 děl, 3384 tanků, 2935 letadel. Celkem stálo v boji 2 862 000 mužů. Německo útočilo 141 divizí, mělo 7378 děl, 2445 tanků, 5638 letadel. Itálie pak měla 32 divizí. Celkem útočilo 3 350 000 Němců a 700 000 Italů. Spojenci měli 360 000 mrtvých nebo zraněných a 1 900 000 zajatých. Němci měli 45 000 mrtvých, 110 000 zraněných, Itálie 1147 mrtvých nebo pohřešovaných a 2631 zraněných a 2151 hospitalizovaných pro omrzliny. To protože italské jednotky bojovaly vysoko v Alpách, kde i v letních měsících padaly teploty hluboko pod nulu. Ještě se krátce podívám na účast Čechoslováků v bitvě o západní Evropu, především o Francii. Podle generála letectva Francie Roberta Berze tvořili naši piloti asi 12% z celkového počtu letců. Sám generál jim několikrát za jejich umění a statečnost složil veliký hold a dík. Z našich letců bojujících ve Francii uvedu jen několik jmen.
Byl to Miroslav Štandera, Stanislav Lučka, Oto Špaček, Petr Uruba, František Miller, Alois Vašátko nebo František Peřina. Ti, co přežili, odešli, kde patřili vůbec k nejlepším stíhačům RAF. Československé pozemní jednotky bojovaly s Němci v bojích o Kimiers, Gers a Lebrers. V bojích si vedli více než dobře, ale ve dnech 22. a 23. června byli odzbrojeni a jenom části vojáků se podařilo dostat se do Anglie stejně jako letci. V bitvě o Francii zahynulo celkem 400 Čechoslováků. Vážení posluchači, o tom, jak postupovala dále druhá světová válka, si teď povíme opět až týden.